Takže podíváme se, co máme v krabici modelu Multiplex Twister, takového RF pro začátečníky. Tento model není žádná novinka, naopak. Naopak je to několikaletý model. Tak proč jsem si na něho vzpomněl právě teď? Protože Multiplex pravděpodobně vyprazňuje sklady, nebo já nevím co, ale cena tohoto modelu klesla v současnosti asi na polovinu. A kvalitní německý model z Elaporu, opravdu kvalitní, jak je Multiplexu zvykem, s dmychadlem a s kvalitním motorem Inrunnerem Hymax, vyjde asi na 2500, což bych vůbec neváhal. Model ještě nedávno stál 4,5 až 5000 a teď se dá koupit za 2,5. Takže rychle dokud jsou. Já jsem měl problém ten jeden sehnat. On ten nový, ten levnější je označen jako edice Multiplex Twister 2011. Pokud se nemýlím, už nemá probarvený Elapor, ale je čistě bílý. Ale jinak je to nemlich to samé. Aspoň co jsem teda slyšel. Takže buď se vám podaří sehnat ten, což mě se nepovedlo, ale povedlo se mi sehnat prostě starý model, na kterém byla ještě před chvilkou tady cenovka 4990 Kč. A prodejce mi ho, pan Houška, mi ho ochotně prodal prostě za novou oficiální cenu. Takže obvolávejte obchodníky, třeba ještě nějaký seženete. Takže co je vevnitř? Už to, jak je model zabalený, je radost prostě sama o sobě. No, to je škoda vybalovat. Já bych to tam asi nechal, ale dobře, vybalím. Takže máme tady jako první opravdu masivní a robustní trup. Nádhera. Nádherný robustní trup. Tady dole je pravděpodobně kryt dmychadla. Dvě půlky trupu. Je to lehučké. Elapor je to takový poměrně měkký. Je to jasné, u toho EDF jde o váhu ještě víc než kde jde. Ale je to opravdu kus letadla. Jo. Nasávací kanál. Jo. Pěkné, není liš pravda. No. Takže to máme půlky trupu. Co tam máme dál? Dále tam máme kabinku a střední část trupu. Zase rozpůlenou. Jo. Dále tu máme návod anglicky, německy, francouzsky, anglicky, italsky, španělsky. Opět s dokonalým. To trapné, říkali Multiplexu, furt to samé, ale to jinak nejde. S dokonalým obrázkovým návodem. Dá se to postavit podle něho velmi snadno. Směrovka, ne, to je směrovka. Výškovka. Všechno je to tady z toho stříkaného. Já myslím, že to není probarvený Elapor, že to bude spíš stříkaný Elapor. Pak křídlo s poměrně tlustým profilem, s přípravou na servo, na nějakou, no, nevím, jestli se tam vůbec vleze 9 gramovka, uvidíme. Pak druhé křídlo překvapivě. Pak jsou tu tuny krásných samolepek. Německé zbarvení nevypadá vůbec špatně, co? No, EU rozhodně ne. To by to letadlo lítalo na dluh. Nevím. Zkusím udělat českého nějakého, proč ne?
Dále tam máme drobotinu, vidím dovažovací kuličky, dráty na serva, páky, kniplíky, suché zipy, nic zvláštního. Nebudu to vysypávat, ať něco nestratím. Pak jsou tady plastové, přiznám se, že netuším, co to je, takové plastové dráty. Nevím, to je, že by to byly táhla k něčemu, možné to je, netuším. Přiznám se, že jsem si nenastudoval návod před vybalováním. No a super, český návod, což chválím, že? A jestli se nemýlím, tak je to ten klasický dobrý Pelikánův návod, kde to není jenom o samotném sestavení modelu, ale o zásadách a bezpečnostní lítání a prostě ty základy. Tak, dále je tady v tom bloku, který se dá celý vytáhnout z té krabice, tak je tu uhlíková trubka, to je opravdu důmyslné. Uhlíková trubka je tady takhle zasprčená. Nějak ji dostanu ven. To je tak vymakané, že to s tam nemůžu dostat. No, nebudu vás tím teď zdržovat. Prostě vidíte, je tam dole uhlíková trubka. Nebudu s tím tady teď bojovat. No, to radši budu bojovat s tímhle. A teď michadlo. O, to celá jakási váha. Michadlo s motorem. Takže kompletní pohonná jednotka, kompletní ve smyslu motor a michadlo, regulátor tam není. Takže milion návodů. Límec na vstup do michadla. A tady máme toho. Tady máme toho krasavce. Smontované, vyvážené dmychadlo. Dívám se, že mezera mezi lopatkou a pláštěm je takový milimetr. To když se ještě trošku vyvložkuje, to se mu bude líbit. Motor je označený jako Hymax. HA2825-3600 otáček na volt a jako pohon je doporučený tříčlánek. 40A regulátor a akumulátor 2,5 až 3,3 Ah. A serva jsou doporučené HS55 nebo HS65. Jo? Takže, zaostříme nebo nezaostříme? Takže, nezaostříme. Nějak mi to neostří. Jo, takže dmychadlo. Tak, myslím si, že teď byste tu mezeru mohli vidět. Jo. Michadlo působí robustně, solidně. Je to sice plastáček, ale takový jako robustní. Stěna má typu tak 2 mm, možná i víc robustního plastu. No už se těším, až to poskládám. No víc na tom toho není, že jo? Co velice, je to prostě, je to v podstatě Easy Star s Michadlem. Takže rychle naschledanou, já jdu lepit a doufejme, že co nejdřív vyzkoušíme nějaký první let. A jaké jsou moje plány? Moje plány jsou, tohle Michadlo je fajn, lítá to s ním. Na internetu jsou tisíce videí, kde to s tím lítá. Ale já mám objednané to 10-lopatkové 70mm Michadlo. Tenhle motor do toho půjde jak prdel na hrnec. A já jsem to 10-lopatkové Michadlo slyšel v provozu. No a
Je to asi zatím nejlepší zvuk malého dmychadla, co jsem slyšel. Skutečně to krásně syčí, jak turbína. Já vím, že se to vždycky říká, že to sviští jak turbína a pak to ječí jak fén, ale toto skutečně, ta desetilopatka skutečně krásně svištěla. Takže zalitnu to s tímhle a až Číňan pošle desetilopatku, tak to vyzkouším s tou desetilopatkou. Uvidíme, třeba ta desetilopatka bude mít menší výkon a vrátím tam tohle, uvidí se. Takže tak, no, víc asi k tomu není co říct.